Čus, koukám na svůj YouTube channel a koukám, že jsme pokořili 500 odběratelů. To je docela pěkný. Pětistovka už bývá takovej ten první milník, když se dáváte, já nevím, cíle, aby váš kanál byl takový jako, aby furt rost a rost a byl úspěšnější a takhle. Tak pětistovka většinou bývá takový ten první milník, taková ta první hranice, kterou byste chtěli pokořit a mně se to podařilo. No. Tak jsem teda přemýšlel, co jako za poděkování za to, no asi řeknu vám díky a to bude celý. Ne, napadlo mě, že bych vám řekl vlastně, jak vzniknul tenhle ten kanál, proč to vzniklo, nějakou historii a takhle podobně. První věc, co bych vám chtěl říct, tak asi budu zakládat Facebook, nebo vlastně už existuje, ale že ho budu teprve víc rozjíždět. Ne z toho důvodu, že už ty vole mám 500 odběratelů, já jsem velký kanál, já si zasloužím prostě ty vole Facebook. Ne, to je z toho důvodu, aby s tou svojí nějakou menší komunitou byl víc v obraze. Na tom Facebooku bych plánoval, nebo psal, nebo chtěl bych psát, kdy vyjdou nový videa, popřípadě nějaký hlasování o novou sérii, let's play a nevím co všechno, že jo. Nějaký náměty, jo, prostě nějak občas nějaký ten joke obrázek, nebo něco takového, to je jedno. Ale hlavně, kdy vyjdou videa, proč nevyšlo tohle video a prostě taky informace pro svý diváky. No dobrý. No tak dobrý, to by bylo to taky úvod a čím bych začal, ty vole. Asi začnu smutnou hudbou a dojemným poděkováním, jak mě YouTube změní život. Já jsem teda strašně rád za to, že jste mi dali tolik odběratelů, to pro mě tak strašně znamená, úplně mě to změnilo život. Já prostě cítím, že můj život má smysl, to moc vám děkuju. OK, na tuhleto seru, prostě takový ten YouTube cringe, no to nechci dělat. Doufám, že ani nedocílím k tomu, že budu tak zoufalý a udělám to, no. Tak teda, pardon, jsem se odkašlat. Čím bych začal? Vlastně jméno, proč Lazy Dragons, jak to vzniklo a tohleto. Trošku musím zarejpnout do historie. Původně tenhle ten kanál jsem zakládal sám, zakládal jsem ho s kamarádem. A právě jsme přemýšleli nad názvem nad jménem tohle kanálu. Řekli jsme se, ty vole, ty byste natáčet Skyrim, mimochodem on na mě, ty byste natáčel Skyrim, já nevím, mě by se docela líbilo, že bych natáčel Dragon Age a v obou dvou, tam jsou jakoby draci, že jo, co kdybychom prostě použili do názvu slovo draci, jako Dragons prostě, že jo, já jsem řekl, tyhle, mně se to líbí, ale musíme to nějak přikořenit prostě, to už jsem říkal já, jo, musíme to nějak přikořenit prostě, ne, jenom nějaký draci, nebo prostě draci hrají, nebo já nevím co, vole, draci CZLP, vole, ne, prostě ne, takové sračky. Já jsem si říkal, já bych tam dal kus naší vlastnosti a už mě to bliklo v hlavě. Ty vole, co kdyby jsem dal Lazy Dragons, překladu líní draci. Jak já sebe znám, tak já jsem v té době, kdy jsme to zakládali, vůbec neměl čas na YouTube, nebo času byl jakoby, no čas byl omezený, byl jsem na intru, dělal jsem videa jenom o víkendu, ale i tak prostě jsem byl to línej dělat, línej jsem to byl editovat, upravovat, prostě jsem natočil video a šup, přidal intro, outro, přerendroval do prostě do takové ty kvality, aby se to dobře uploadovalo. No a šups na YouTube s tím, vole, no. Takže takhle vznikl prostě můj název, to je teda náš název, jakoby tohle kanálu Lazy Dragons. Co se stalo s kooperací? To bych zase, aby to bylo jasno, já bych začal úplně do historie. Kdy to bylo? Někdy koncem roku 2012, ano, já jsem na YouTube další dobu, nesezdá a je docela smutný, že teďka slavím 500 odběratelů za tu dobu, že už jsem tady tak dlouho, ale to bylo tím, že jsem nikdy do toho nepokládal ani polovinu svý duše do toho YouTube, nesnažil jsem se prostě jít do úspěchu prostě, no. No, teď se pak vrátím, ale někdy v roce 2012, přelomu toho 2013, jsme založili s tím stejným kamarádem kanál Czech High School Gamers. Já jsem byl ve druháku na střední a měli jsme prostě takový to nutkání, ty vole, co si zkusit takhle let's play, jo? Prostě, co to obnáší, co je ta editace, tohleto, támhleto, že jo? Uploading, starání se o ten YouTube, že jo? O ten účet samotný. A docela nás to jako chytlo, že jo, a ještě v té době to bylo strašně populární, ty let's play, že jo? Měli jsme takový ambice, jo? Tohleto, támhleto.
Já si úplně pamatuju, že jsem říkal, já nechci natáčet Skyrim. Mě ta hra baví, hraju ji, ale nechci natáčet, protože nadlouho, jo, tohleto, tamhleto, no, jak to dopadlo, no. Začal jsem natáčet a vlastně dodnes je to moje taková série, která tohle ten kanál jakoby drží, takový pilíř tohohle kanálu, Skyrim. No, vrátím se zpátky. Tak jsme založili Czech High School Gamers, název jasný, prostě jsme byli na střední škole, byli jsme Čecháčci, jo, takže jo, jednoduchý název. A původně, to si ještě pamatuju, jsme byli tři dokonce. Ve dvou jsme to založili, třetího to jsme během prvního měsíce naverbovali a dělali jsme nějakou tu tvorbu, zkoušeli jsme si to, jo, prostě začátečníci, amatéři, jo. Výhoda nám byla, že nám nebylo 12 a nebylo to zase tak cringe, ale bylo to špatný. Prostě já neuměl vůbec mluvit, jo, a prostě hrozný to bylo. A tak jsme teda kvůli točili, točili, pak ten jeden teda od nás odešel, jsme se nepohodli kvůli takové píčovině, to je, no prostě jsme se domluvili, že si všichni koupíme jednu hru a my jsme si ji koupili dřív s tím jedním kámošem, spoluzakladatelem a zahráli jsme to bez toho třetího, že jo. No, a ono to naštvalo a odešel, no prostě, no, lehce se urazil, no, tak, tak. OK, potom teda jsme dělali nějakou tu tvorbu, takhle já jsem měl i předtím Skyrim epizodu, že jo, měl jsem tam asi 30 dílů, jo. Měl jsem tam, si pamatuju, Crysis 2 Let's Play celý, měl jsem tam, ty vole, Medal of Honor a Light Assault, jo, prostě nějaký takovýhle hry, nějaký to blbnutí. Jenomže potom prostě jsme si to tak trošku ustálo ten YouTube na tom Czech High School Gameru. Prostě už se nám do toho nechtělo, jo, prostě my jsme takhle nějak nedělali. A pak jsme po nějaký době dostali kopanec do prdele znova. Že bychom chtěli natáčet na YouTube nějaký ty hry a takhle. A řekli jsme si, ty jo, ale mně se nelíbí ten náš aktuální vztah, no prostě ten stav toho kanálu, prostě jak to vypadá, jo, jak prostě neodborně v úvozovkách je to strašně takový tohleto a támhleto. Nelíbilo se mi to, nelíbilo se mi to, jak to vypadá, nebyl jsem s tím spokojený. A tak jsme si řekli, že co zkusíme začít od znova. Založíme kanál, řeknu, dáme informační video na starém kanálu, že tenhle je prostě, že je mimo a jdou na ten náš kanál, jo, budeme mít zase zpátky těch 100, 115 odběratelů, nebo kolik jsme v té době měli. A tak jo. A takhle vzniknul Lazy Dragons. Konkrétně 1.9.2014. Bylo začátkem školy, ty vole, koukám na to. No tak jsme založili Lazy Dragons, ten název, to jsme teda už si řekli. A měli jsme prostě udělat ten kanál designově tak, aby jsme byli s tím spokojeni. Já s tím spokojený jsem. No, ale potom, co se stalo po čase, samozřejmě jsme natáčeli, já jsem natáčel novou Skyrim sérii, která vypadá tak, jak dneska vypadá. Už jako jsem relativně v pohodě mluvil, jo, prostě tohleto, tamhleto, už jsem se to naučil. Já jsem měl fakt strašný problémy mluvit. No, to jedno. Jo, ještě byla prdel, teďka jsem si vzpomněl v té době, kdy jsme měli Czech High School Gamer, jsem měl rovnátka. Tak to bylo v prdeli nejvíc, no. Takže tak. Ale zase tam byl ten stejný problém, který stál u Czech High School Gamer a to bylo s mým kámošem. Já vám to řeknu, měl přezdívku gardista, takže s gardistou byl problém, že on vždycky, ten byl s ambicema mnohem výš jak já. On vlastně to byl tak trochu spíš víc jeho nápad než můj. Já jsem jenom s tím souhlasil, jako se všema věcma. On to je takový kluk, který má strašné ambice, ale strašně rychle mu to zase upadne. Tak jak mu je rychle narostly, jak mu to upadlo. Takže zase stejný problém. On natočil asi tři epizody Dragon Age, mezi tím, co jsem tam solil ten Skyrim. A už to, mě to nebaví, já bych to nějaké změnil. Tak měl Metro, víte, tak točil Metro, udělal se nějaký dvě, tři epizody a pak mě to nebaví, já chci změnu. No. Natočil námhle jednu epizodu, támhle jednu epizodu. Nejúspěšnější epizoda u něj byla asi Red Orchestra, protože tam není nějaký příběhový zasazení, takže to ani jako nemusel ani nějak dotáčet, to se prostě random točil. A to, pokud se nepletu, taky k dispozici pořád na mém kanálu. A jo, prostě takhle štvalo mě tohleto na něm, že nedotočil žádnou hru.
Já, i když si mě ta hra nebavila, měl jsem nechuť, tak jsem ji prostě i dotočil. Takováhle série u mě bylo Saints Row 2, ale ta je už teďka smazaná, protože já jsem nevypnul hudbu a byly tam strašné problémy s autorskýma právama, že jo. Tak proto jsem to smazal a navíc to vůbec jsem měl sledovanost. Nejsledovanější díl měl 30 slednutí, že jo. Jsem si říkal, ani většina lidí neví, že je tady nějaká takováhle série, tak jsem ji smazal. Ale fakt, užil jsem si 2, 3 díly a pak jsem to tak z nechutí točil. Ale tak to je jen tak mimo. Ale dotočil jsem to, jo? To je to důležité. To je ta pointa, co jsem chtěl říct. Kde jsem to skončil, jo? Takže tady byl tenhle ten problém a já jsem teda zůstal na tom kanálu. On už byl takovej zase mimo, že jo? Mimo hru, ale furt jako byl, jakoby součástí toho Lazy Dragons. A potom zase dostal takový super nápad, že by zkusil solo tvorbu. Já jsem řekl, OK, já jako jsme se jak domluvali, že jo, já jsem s tím problém neměl. Na druhou stranu jsem byl docela i rád, protože jsme se domluvali tak, že on se vrátí na původní kanál Czech Hardcore Gamer, kde byli furt ty odběratelé, a se někteří neodhlásili, jo, to je docela čumím. A já bych jakoby zůstal na Lazy Dragons. Já nevím, proč se chtěl vrátit, asi kvůli tomu, že nám nedostali odběratel ze začátku, tak jak jsme si říkali, a chtěl se vrátit k úspěšnějšímu starému kanálu, nebo nevím. Protože mě to tak osobně přišlo. A potom teda jsme si teda rozdělili ty kanály a protřídili jsme si je. On vymazal moje videa, já jsem skryl ty jeho videa, že jo, na Czech Hardcore Gameru, některý jsem tam nechal, teda na Lazy Dragon, jestli se plete. Některý jsem tam nechal, který jsem považoval za pohodě, což je ta Red Orchestra, protože tam není nějaký příběhový. Nemá to příběh, je to prostě hraní multiplayeru, tak je to úplně jedno, že jo, jestli tam je jedna epizoda nebo pět. No, tam to jako nehrají o to, jestli se to dotočí nebo ne. No tak jsme se takhle rozdělili kanály a bylo to. Gardista si na Czech High School Gameru natočil asi 2, 3 videa a zase skončil. Což je největší problém. On vždycky dostane fakt takový kopanec do prdele, že něco potřebuje. Nebo že něco chce udělat. Jo, úplně se za tím stojí tohleto, tamhleto, ale potřebuje někoho, kdo mu to bude organizovat, protože on to sám nedá, on se na to vysere. To je, nechci nějak extra pomlouvat, jo, ale to je taková jeho špatná vlastnost. A že vždycky vidí nějakou vizi, za kterou si strašně stojí a pak mu zase rychle spadne. Takže tak. No a já doteď vlastně sám valím Lazy Dragons. Mimochodem ten název byl dělaný tak, aby tam nebyl zmíněný ten jednotlivec, aby to bylo prostě jako skupina. Že to je otevřená skupina pro víc lidí, než jenom pro jeho jednoho. Momentálně to tak vypadá, že to řídím já sám. Už bylo pár pokusů s domluvama, nebo už jsme to párkrát domluvali s některýma kámošema, že by do toho šli, ale ty buď vyhořili na tom, že neměli počítač, internet, anebo prostě nebyli toho schopní, jo, nějak neměli techniku, nebo nevím, něco, jo, prostě se vždycky nějaká třetí věc chyběla. Takže tak. Takže to by bylo takový vznik, vlastně roste to, já sám ten kanál tahám do té dnešní formy. Jsem spokojený s tím, jak kanál vypadá, jak běží. Sice jo, někdo už mi párkrát v komentáři říkal, že bych si možná zasloužil větší sledovanost, ale já na sledovanost nehraju. Já si to užiju prostě, jo, tohleto, tamhleto. Baví mě ta hra. Říkám, není to můj jakoby primární příjem, tak prostě nemám nějaký takový ty nutkání prostě dělat clickbaitový názvy, tohleto, tamhleto. Jako dělá mi, jo, upřímně, dělá mi radost, když čím víc lidí se to líbí, čím víc lidí to vidí, tak prostě mě to dělá radost. To je prostě taková ta možná lidská vlastnost, jestli se to nějak říká, ale věřím tomu, že to nemám jenom já. Takže tak, jo. Ale nějak extra jsem se to nesnažil tlačit prostě do dokonalosti nebo do úspěšnosti hlavně. A jsem spokojený s tím tak, jak ten kanál běží teďka. Dobrý. Já teďka nevím, jestli to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct vlastně. Jak to celý začalo, ten nápad, jo, takovýhle, tohleto, támhleto. Že jsme měli původní kanál, jsem chtěl říct. Že tady byli ze začátku víc členů než jenom já. A takhle, no to jsem chtěl říct. Myslím si, že to asi není zrovna zábavná forma sdělení nebo jako speciál video, ale je to jenom 500 odběratelů, zase se nějaký extra speciál nezaslouží, jo. No upřímně, mně nic nenapadlo nic lepšího.
OK. Tak jo. Tak to by bylo asi všechno. Já teda už mě zrovna nic nenapadá, co bych chtěl říct, ale určitě jak stopnu nahrávání a plovnu to video, tak mě úplně vybaví milion věcí, co jsem zapomněl doříct. To je normální. To je běžná vlastnost u mě. Takže tak. Tak jo, já tady mám poznámky, všechno jsem řekl. Co se týče toho Facebooku, já mohu do popisku videa. A uvidíme, jestli to bude mít cenu nebo ne. Jak ještě jedno zopakuju, chtěl bych tam prostě psát informace o jednotlivých videích, kde vyjde tohleto, tamhleto, proč nevyšlo, proč jsem se na to vysral, proč prostě chlastám a nedělám videa, že jo, prostě takovýhle typy zpráv bych dával na ten Facebook. Takže tak. OK. Tak se teda mějte, doufám, že se vám nějak neunudil, že jste to nějak pobrali, co jsem chtěl sdělit. A tak no. Takže zdar.